Já spadla pod prezentka v tom chumlu, ramínku. Martino, Šlapu si to ani nevím jak. Ježíš, Vianko, ty jsi taky tak zvědavá. Začněte jako veselou. Veselé. Tak třeba Počkej, no to moc ne. Co zpíváte? jsme to nedospívali. Janinka navrhla píseň, já No tak jdem. Na krátký. Snažím se být chvíli. A nebo od Hany Zagorový Spěchám. Aby se byli hned venku. No mě už bolí ruka, proč myslíš, že to navrhuju? To musí být nutný, kdo na to bude koukat. To bude ale strašný zase. Hele, někdy, když se to povede, tak jste tam nahraný i bez hlavy. Já jsem stejně umělec. To nejde, já to musím držet, to nenahrává samo. Ale tak jako, Protože je jahoda. já jsem měla včera na sobě mokrý boty, dneska kejkám, čůram. Já taky. Atlantida, Renča, Ablas, Honza P, Martina, jak se jmenuje, Rusalka, Markéta, Květinka, Vianka, Jarmilka, hele, ty dvě malý nevím, a Adminka. Řekla Martina a všem řekla zrovna. Martinka jsem řekla. Martinka jsem řekla. Do té prezentace. To máte za to velké to představovat. To jsou adminčata, to neví. Jo, pardon, před adminkou jsou dvě adminčata a Ezopes. Angie, nekousej, jenom trhej. Takový tak na jevišti. 3, 2, 1, teď. Super. Prosím vás, a kdy bude autogramiáda? Tak ty se teda zbláznili teďko. To je normálně na blázinec. Oni jsou opravdu jinak normální.